Letos v roce 2013 vyhlašujeme už 8. ročník podnikatelských soutěží Vodafone firma roku a GE Money Bank živnostník roku. Je to vlastně největší podnikatelské klání u nás. Musím říct, že my jsme dlouhou dobu hledali takovou nějakou příležitost, kde bychom mohli být blíž potenciálním klientům, stávajícím klientům v regionech. A byli jsme potěšeni, že jsme našli příležitost stát se titulárním partnerem živnostníka roku. Malé a střední firmy jsou v našem hledáčku dlouhodobě a jsme rádi, že můžeme těmto firmám nabídnout naše produkty, které věřím jsou takové, že potom mají víc času na to, aby se zaobírali vlastní prací a měli víc času vymýšlet nějaké dobré nápady. Přihlásili jsme se proto, protože po 21 letech jsme nevěnovali mnoho péče marketingu, to za prvé, a za druhé, chtěli jsme poměřit síly s naší konkurencí, jak si stojíme v rámci kraje. Regionální ocenění v soutěži živnostník roku 2013 pro mě znamená nesmírný pocit jakoby štěstí. Velice si toho cením a velice za to děkuju a je to pro mě závazek do budoucna, abych tu svoji činnost, kterou jsem tady vykonával, byla oceněna maximálně zodpovědná k mým klientům. Letošní ročník byl rekordní. Přihlásilo se víc než 6,5 tisíce firem a živnostníků. Je tam hodně emocí a je vidět, že ty firmy to dělají doopravdy srdcem. Slovo podnikání dělá vždycky nebo vytváří v lidech jakýsi pocit toho bohatého člověka v mokasínách a v bílých ponožkách. Ono to tak není a tyhle ty večery jsou toho důkazem, že jsou to lidi na úrovni, jsou to pilní lidi se smyslem pro humor a jsou rádi, když se můžou potkávat mezi sebou. A jakákoliv akce, která přiměje úspěšní lidi potkávat se a předávat si zkušenosti, je obrovský přínos, takže mám radost, že jsem toho mohl být součástí.